co pak nám to přišlo. Konečně se nám taky povedlo zásilkou na boxu něco dostat. Většinou obsazený, viď? Jo, to je od pupíku. To je mistince tabletky do letadla na doporučení slečny nebo paní veterinářky, která se se mnou spojila úplně náhodou na Instagramu. Takže děkuju za tip a budu doufat, že to pomůže. Dneska je teda úplně nádherně to nebe. Vymetýno, ani mráček, ani mráček. No, nevím, jestli mě paní sleduje i tady na YouTube, ale na Instagramu mě sleduje paní, která se mi ozvala, shodou okolností, jako vůbec to nebylo kvůli mistince, ale prostě mi napsala nějaký komentář v fotce, já jsem se koukla na její profil a zjistila jsem, že je veterinářka. No a jelikož byla taková příjemná, tak jsem ji oslovila, tak trochu využila a poradila mi teda, co pro mistinku do letadla. Já už teda mám takový ten antistresový obojek, pak jsem mi koupila takový esence, něco jako bachovky. No ale ona mi poradila takovýhle tabletky, které já vám ukážu teda, až dojedeme k domovu. A prej už je dává svýmu psovi, když takhle cestou nebo se něco děje třeba 10 dní předem. A pak je prej úplně v klidu. Tak dám na rady profíka, ještě jsem teda koupila to. A ty tabletky teda začnu dávat. Jelikož myslím, je malej pejsek, 4-kolovej, tak já říkala jednu tabletku denně a začnu tu opravdu 10 dní před odletem, tak uvidíme, jestli to zabere. No a teď teda se jdeme ještě doprojít a pak vám je ukážu, až dojeme k domovu. Už jsme dorazili na zahradu, já jsem to teda vybalila. Je to tady ten relaxan, je to teda asi i pro kočičky. Co tam píšou? Relaxan nejvíce oceníte, když vaše nervózní zvíře musí zůstat na delší dobu samo ve vašem bytě. Bývá často bojácné, vylekané nebo podrážděné. Doporučujeme podávat před delší cestou autem, návštěvu veterináře, ohňostroji, bouřky, nový člen domácnosti. Tak doufám, že to bude zabírat i na letadla. Ty jsi to také sama zmáčkla. Ty jsi šikovná. No jsi. Čau, jsem vás ještě dneska nepřivítala.
Je pondělí, už je po slunečním víkendu, dneska už je tak jako ne zataženo, ale prostě ráno, fakt zima, okolo 7 stupňů, 5-7 stupňů, něco takového. Dopádně milovnek teď usnul, je teda vyvětranej, najedenej, přepalenej, pejskové napapaný, takže tady to leží, spí. No a já mám čas si udělat nehty. Takže teď jsem se tady pustila, spilovala jsem si to, měla jsem takhle teda lila. A jinak ty gelaky, co jsem vám ukázala posledně, tak jsem koupila na Vyši a musím říct, že fakt jako vydržel, pojďte se, já ho mám asi 14 dní určitě. A jako jsou vidět vodrosty, ale jako nikdy se mi neulamoval, jo. A jenom jsem takhle spilovala nehty, pak jsem si acetonem jakoby, jak to mám říct, ne, vydezinfikovala, ale vždycky doporučuju to potřít pod ten gelak acetonem. No a pak už jsem nedávala ani žádný vyrovnávací nic a rovnou teda takhle ten gelak a zapekla dvě vrstvy. A v pohodě. Já zase pak nemám ráda, když ty nehty jsou takový jako hodně dokulaté, že tam máte třeba ještě podkladový a vrchní shine a já nevím, co všecko. A pak prostě jsou takový jakoby tlustý hodně. Jako teď, když je nosím krátký kvůli Melony, tak pak to jsou takový jakoby kuličky úplně. Tak si dávám fakt jako jenom ten barevný. Nakonec jsem tam dala tady tu Sugar 110, je to teda zvyše. A vidíte, jak ty barvy zkresluju, já myslela, že to bude takováhle světle modrá. Tak jsem si říkala, no tak teď už je venku zima, tak si dám takový jakoby studený. A ona to je, jako mám to tričko, taková jakoby zelenkavá. A nemám tam žádný podkladový, ani žádný na vrchu na lesk. A dokonce výjimečně jenom jednu vrstvu, docela hezky kryje. Takže stojí pár šupů na tom Vyši. Je to teda takový docela malý balení, 7,5 ml, tak já si myslím, že možná klasický jsou o trochu větší, ale já ty barvy tak střídám, že uvidíme, jestli vydrží taky aspoň 2 týdny. My jsme na tom samém místě, tady si přijel teďka koupit krmení pro papoušky, ale o hodinu a půl díl, protože jsme mezi tou dobou stihli ještě Kolín. Já jsem si potřeba koupit baťoch ještě jeden na cestování a byli jsme udělat ověření podpisů na plnou moc, zase aktualizace, když tady nebudu, tak aby teďka mohl za mě všechno vyřizovat. Ač je to blbý třeba takhle říkat, tak prostě nechávám doma vždycky i závěť. Teď teda jsme na cestě zpátky domů, je pořád ráno, my jsme to stihli všechno brzo, 9:45. Malá teda, malá vytuhla. Jedeme teda domů, no, za pejskama. Tohle je ten bagel, já jsem chtěla něco místo jakoby třetího kufru. Chtěla jsem co nejvíc litru, já nevím, kolik tenhle má, protože jsem se to nikde nedočetla. Ale tak jako na 60 litrů asi vypadá. Také. Protože jsem si říkala, že 3 kufry nevím, jak by jako Mikey táhnul. Takže potáhne 2, každý ruce 1. A tohle bych mu dala jakoby místo 3. kufru na záda, protože já ponesu příruční, že jo, na zádech, vepředu na břiše Melony, pak potlačím kočár. Když budeme kontrolou a ještě budu mít prostě v ruce misty. Takže to jsem potřebovala víc rukou, no. Tak jsem si říkala, že ten 3. kufr, když už ho koupil a zaplatil ty kila, tak že bychom to nahradili tímhle tím větším baťohem. A
tak uvidím, no. Doufám, že vydrží něco. Já do něj asi dám jenom melankovou v oblečení, aby to nebylo moc těžký. A rozhodně máme asi přikoupený zbytečně kila navíc, protože můžeme mít tuším 60, 70, 80, okolo 100 kilo. Okolo i 100 kilo. Ale to nemáme šanci jako objemově odtahat, když se mnou se tak jakoby nepočítá, protože já budu mít prostě melaný a misty, že jo. Takže na váhu by to Mikey odtahal, ale jakoby objemově ty věci, to prostě... Taky mi ráno už posílal zprávy, tak jsem taková úplně prostě natěšená, jo, protože to je takový jakoby napůl překvapení, co jsem od něj vůbec jako nečekala. A ještě to teda není stoprocentní, ale kdyby to vyšlo, Ježíš, no tak samozřejmě bych vám to řekla a byla bych úplně nejšťastnější na světě a úplně prostě mělo by to jiný grády zase na té Anquile. A, takže vás nechám takhle ještě napjatý, protože sama já jsem napjatá, není prostě nic jistýho. Ale už jenom to, že mi to jako napsal a poslal mi fotky a tak, tak už to je takový, ježišmar, že to má vůbec jakoby v hlavě. A ještě jsem pořídila v obě jeden takovýhle tenhle ten silný černý široký pytel. Doufám, že teda je dostatečně široký. Teď tady čtu, že to je 70 na 110 cm. A do toho chci vlastně dát jakoby autosedačku její, aby nebyla mokrá nebo špinavá. Protože jsem na internetu nenašla žádný jako vák cestovní na autosedačky, tak takhle podle informací a videí, z kterých čerpám, to dávají hodně do těch plastových bagů, no. Tak jsem jeden pořídila, uvidíme. Snad se to tam na šířku vejde, mám takový prostě pocit, ale neměli širší. Dobré ráno všichni. Dneska opravdu ráno je něco po 8. Já jsem teda v Českém Brodě už, právě jsem zaparkovala a jdu k zubaři. Nechat si spravit kas, který během těhotenství se mi objevil a prostě nešlo to nějak během těhotenství spravit, jak to víte. Potom následovalo 6 nedělí a prostě nebyl čas, pak zase na mě neměl čas pan zubař, takže dneska Melounek je teď s babičkou a se strajdou, tak určitě to zvládnou, oni jsou perfektní hlídání. Uvidíme, jak to bude rychlý, ale já si myslím, že bych mohla být pak na 10:30 tak doma a půjdu klasicky na dopolední procházku s nima, ono aspoň třeba ty stupně vylezou trošku ještě vejš, teď asi tuším 7 stupňů. A jinak jsem hrozně už jako natěšená, protože to teď neskutečně utíká a příští týden už tady budeme mít Mikeyho tatínka a prostě nemůžu tomu uvěřit, že to prostě tak všechno rychle jako uteklo, no. Jak s Melunkem, tak i ten rok tady v celku v Čechách, no, jak to sami víte, jak to strašně letí, akorát člověk si to vždycky uvědomí u sebe, když takhle nějaká další perioda času odplyne a něco se jako rapidně změní nebo se má měnit, tak si to jako o to víc uvědomuje a já teda teď poslední dny úplně jsem z toho úplně taková to, no, že prostě jsem sem přijela s Pupikem a teď se vlastně jako balím. A balím v oblečky na rok a půl pomalu, jo, protože jsme tam měli nějaký do zásoby, že mi to přijde úplně neuvěřitelný. No, tak to bylo takový mojí nostalgický okýnko tady po ránu. Já jdu k tomu zubaři, ať jsem co nejrychleji hotová a zpátky doma za Melonkem, za Mistinkou, no prostě za holkama. Jsem teda doma dávno od zubaře. Malá to s babičkou zvládla úplně skvěle. Téměř celý to prospala. Já přišla teda o jeden zubák. Tady vzadu. Ale v pohodě, jako musím zaklepat, nebolí mě to a i trhání docela šlo. No a teď vám tady chci ukázat, jak si třeba schystám i na první dny takhle do lahviček.
a přelej vám. Ty se teda dají koupit běžně všude u Vietnamců, jsou to takový cestovní balení 100 ml. A já mám třeba na cesty tam pro melony, jakoby tohle na vymytí lahviček, jako takový čistící prostředek. Tady jsem si volila šampún pro děti, který používám na první dny, než vůbec jako třeba se dostaneme z karantény, nebo než tam najdu něco vhodného pro ní. A postupně takhle přelejvám si i další věci. A tak takový tip taky, když cestujete, tak ty lavičky fakt jako za pár kaček, myslím, že 20-30 korun stojí u Vietnamců, jsou taky dobrý, že si můžete jít třeba i do příručního zavazadla. Ráno. Ahoj naše divačky a diváci, případně jestli tady nějací jste. Dneska máme čtvrtek ráno a my jsme měli brzký ráno takovýhle jakoby beauty time. Melanie jsem rozčesala vlásky, navolejíčkovala a teď má copánky dneska, viď? No a já jsem si taky umyla hlavu a dala jsem si tam kokosovej nesmívací kondicionér. Takže teď dopoledne nepůjdeme ven, protože máme takový mokrý hlavičky a není tam úplně teplo. Tak půjdeme až po oviť, tak si tady hrajem. Včera jsem přes internet objednala večer ještě znova další baťoch, nebo spíš fakt už klasickou krosnu. Protože ten, co jsem koupila v Kolíně, tak mi přijde malej. Takže ho využiju asi jako nový příruční zavazadlo místo starýho. A objednala jsem teda ještě další, ale ten má přijít někdy až za 3 týdny. Tak vám ho pak ukážu, ale opravdu má být veliký. Myslím, 80 litrů tam psali, takový fakt jako na kempování, obrovský, taková ta krosna, no. Naobjednala jsem plno suchýho mlíka, asi 6 pixel. Ona melonka tak 3-4 ještě vypotřebuje, než poletíme, a 2 tak jako sebou na první dny, jsem myslela. Ale musím říct, že nastal docela problém, že jsem to sehnala až v jednom úplně docela neznámém internetovém obchodě, myslím, že lékárna pro děti nebo něco takového. Protože všechny tyhle ty velký jako Benu, Pilulka a to, tak prostě tenhle ten Nutrilon 2 AR vyprodáno. Prostě i u dodavatele nemají to na skladech, asi to přestávají vyrábět. Tak nejvyšší čas odletět a přeorientovat se na něco jiného. To bude asi babice stačit, ne? Co? Budete babice stačit? Tak jdeme, pojďte. Nazbírali jsme tady babice pár šišek na tvoření, tak jsem jí to dala tady takhle do technický na papíry. Tak mám vyvenčíno, celou bandu, všichni spějí po jídle teď a já teda jdu nahoru si udělat něco na počítači, co potřebuju. Trošku mě bolí to místo, jak mi vytrli ten zub, ale to teda doktor říkal, že 2 dny jako ucítím asi tupou bolest. Tak je to takový jako, že se mi špatně jí a ta čeká nás poslední víkend bez Mikeyho na dlouhou, dlouhou, dlouhou dobu. Tak jsme včera přemýšleli, jestli třeba s babí a s dědou neuděláme třeba nějaký výlet nebo něco. Každopádně, kdyby ano, tak já bych to zahrnula do toho dalšího vlogu. Tenhle ten tady teď zpátkem zase ukončím, abych vám ho na neděli připravila. Chci vás pozdravit takhle a děkuju všem za ohlasy. Byly vesměs pozitivní, což samozřejmě mě těší. Jsem ráda, že pomalinku, ale jistě nám tady skupinka narůstá a přibýváte mi. Budu ráda zase za jakýkoliv komentář, like anebo sdílení. Mějte se hezky, ahoj.